up? My name is Slim Shady. Možná na jenom Shady. Čau, já jsem Steak, vítám vás u tohohle z toho videjka. Proč to tak je, jste se dozvěděli v posledním dílu Shakes and Fidget, třetím dílu, na mém hlavním kanále, takže to nebudeme pokecávat. Já, kdyby tady bylo nějak hodně otázek, tak na to pak udělám samostatný videjko. Sem. To samý, že sem budu dělat pak samostatný videjko asi stejně, protože musím říct, co se vlastně na tomhle kanále všechno bude dít. Aby se to věděli, abyste byli informovaní. Každopádně, jdeme na to, babies. Pro vás je to... Pošta. Díky. Margaret, už jsem doma. Přišlo mi voláky jen také výšisko, ale na to se podíváme v týždenném vlogu. Takže, můžeme se vrátit zpátky k hraní. Jo, ještě jsem zapomněl říct, bude to tady úplně stejně, jak to bylo na mém herním kanále. To znamená, že si tady nejdřív vyčuluju. Jo, a bude to takhle pohodové hraní, že? Žádný stres. Já si možná tu kameru dám trošku jako víc na mě. Pohodička, pohodička, lahodička. Tak jo, idem na to, baby. Takže, co tu máme? První věc, kterou bych chtěl si říct, tak je pevnost. Jak vidíte, celkem jsem si aspoň trošku vyhypil od posledního dílu, který jste pravděpodobně viděli před pár minutama nebo dnem. Takže pevnost úroveň 3, tady dělnická ubikace 3, dřevorubická i kamenolom 3, pokladnice 1 a důl na drahokamy 1. Možná bychom si, co tady, já nic nestavím, já jich mohu něco postavit. Úroveň 4, 400 goldů. Takže nejdřív jdeme na goldíska, že? Co tu máme? Já potřebujeme nějaká goldiska. 132 goldů, nice. Nice, nice, nice. Jo, můžu to naštěstí přeskočit. Tak jo, jdeme si... Ne, počkej. Než si to postavíme a podíváme se do zbrojírny a čarobchodu, jestli tam na nás nečeká něco krásného, úžasného, uchvatného. Ne. Nečeká. Nečeká. A tady? Jo, čekiro. Toto na nás čeká, že? To je dobré toto. Tak, nic. Inteligence, výdrž. Já tam výdrž 40, tady je inteligence 49 plus drahokam. Což je dobré, to si koupím. Takže budu muset udělat další úkolíska. Tak, a co mám tady? Inteligence 53, to asi teďka nic lepšího nenajdu. Tak, no, tak já bych řekl, že pohodička, že? Takže já tam teďka hodím oba drahokamy, protože stejně co s ním, že jo? Tak ho někam jebnu, výdrž 29, už 29, to není špatný. Kam to dáme? Dáme to třeba sem, ne, dáme to sem, tady je docela vysoká inteligence. Tak tam dáme i nějakou výdrž. No hele, hned se nám to krásně udělalo na 20 000 životů. Tak, potřebuji stejně 400, takže musím udělat ještě nějaký úkolisko. 77, to se mi líbí, přeskočím, nebudu čekat. Pevnost, tak, vylepšit. Už vylepšujeme na úroveň 4 a zbyl mi jeden gold. Dobrý. Doktor Abavu roztočíme pohodičku, že? Co nám padne, to uvidí osud. Zlato, 66 goldů, no to se hodí, to se možná mohu udělat třetím, to je jedno. Tak, postava 34 level, není špatné. A víte co? Dáme si nějakou volaku, jen takovou arenku, ať vidíme, jak nám to jde. Pohodička, porazili jsme. 30, tady by se mohli dobojovat, taky jsme porazili. 31 bojovat, těsně, ale porazili. 29, uvidíme, mám daleko méně inteligence, ale... A stejně životů. Nedávej mi kritik, damn son. Dobrý, taky jsme porazili, tohle se asi bude trošku těžší, jasně. Tak to jsme posrali úplně na maximální úroveň. Cech, vidíte, že cech už máme jako fakt jako hustej. Že už nás je tady docela dost, už je nás 20 v cechu. A máme tady úroveň největší 90, což je fajn, který už daroval 22 000 goldů, což je ještě větší super. Jak vidíte, poklad máme už na úrovni 46% a instruktor na úrovni 50 a pak to budeme zvedat, protože tady máme 30 hubisek a budeme zvedat i počet členů. Takže já myslím, že jako pecička. Lidi jsou aktivní, což je taky super. Takže cech nám jede, jede nám jak má, bitches. A teď je čas podívat se na podzemí. Jelikož mám nový klíč, oh yeah, check it out. Ale nejdřív si dáme tady tu osmičku, Mr. Voodoo. Jak to s ním dojde, jak to s ním vypadá, já myslím, že ho porazím úplně s přehledem.
Možná s přehledem, když nám nedá kritik. Pecka. Hele, dostali jsme i rukavičiska. Devítka. Masitý golem. Tak to asi nedopadne. No, tak masitý golem nedopad, to bylo rychlý. Tady máme trojku kostlivce, to by taky mělo padnout. Jop. Jop, jop, jop. Dobré, to o 223 životů, to je čisto popisný mýho baráku. Bývalýho, ne tohodle. 6000 životů, na toho dáme. 5000 životů, jde pomalu dolů, 16000 životů, to už je ne. 30. What? Jak 30? Tak toho ještě nedáme, jo, tak jdem sem, no. 100 kokrysa. Ta padne, ty vole, on mi dal takový, děláš si prdel? Takovej kritik. No, teď ho dám zase já pro změnu, tak super. Byl pár rozdílek blázen. Prachopír. Tak se ukáž, prachopíre, ty asi nepadneš, si myslím. Nic moc teda, upřímně. Ale možná zkusím ještě jednou, ne. Vypadá to, že v příštím kole vynechám asi podzemka. Budu jet něco jiného, protože a poněvadž dát dvě podzemka je docela blbý. Asi to příště nechám jako na díl. Dám to obdíl, aby jsme těch podzemek tam dali třeba víc. Takže máme 358 penězků. Co můžeme udělat s 358 penězkami? Hledat drahokam. Tak jdeme hledat drahokam. Já pak si kasárny, aby jsme v příštím dílu už mohli bojovat. A hned jak tady udělám pevnost, tak si udělám rytíře, protože ty jsou taky důležitý. A pak začnu stavět další věci. Akademie, kovárna, lučišnický splek, opevnění, magická věž, už se na to těším. Tak jo! Co tady máme dál? Co jsme ještě neudělali? Já myslím, že jsme udělali všechno. Máme tady spoustu pošty, zase 99 zpráv. A zase mi tady píše milion lidí do cechu. Nechceš k nám do klanu? Nechci k vám do klanu, já mám svůj klan, jestli si nevšim. Počkej, jak jsou dobrý padlí andělé? Poklad 26, instruktor 27. Jo, počkej, co blbnu. Já se chci podívat na ten cech. Vždyť jsme lepší. By jsme na ně mohli udělat útok. Asi jo. Zautočíme na padlý anděle. My jsme kolikátý v cechu? Náš cech je 13 000. Jo, 19.55 si myslím, že je dobrý čas. To se ty lidi stihnou zmobilizovat, protože prostě 19.55, že? Takže už jsem připravený k útoku. No, hele, nám stačí, když se přihlásí Dave SVK a porazíme všechny. Si myslím teda, že to dopadne dobře. Takže tak. Tak sorry, kámo, že jsi mi napsal, já jsem na to vyhlásil útok, ale... Rebel, vole! Tak jo! Do gospody se narychlo podívám. Ne, nepodívám, já nebudu utrácet ty. Já zbytečně nebudu utrácet své netrpělivé hodiny z rádných písků. Pro mě to jsou dudlíky. A kolik mě zbývá? 1, 2, 3 drahokamy. A... Tohle bych taky chtěl na drahokamy, bíčís. Tak jo, a já myslím, že už tam nemám víceméně co dělat. Takže jenom takhle jako narychlo. Jestli lidi nechtějí do toho cechu. To je nějaký typek. Chce 53. Pozvat do znova do cechu. Jak znova? Můžu, že? 53 jsou u nás vítané. To by byl třetí nejvyšší level. Ta se těším. Tak pak doraž, baby. Tak jo. Já tenhle ten díl asi ukončím, takže já se šupnu sem. A já vám tedy, já se zase musím dát vyšť tu kameru trošku. A jo. Já vám děkuju, že jste se podívali na tenhle ten díl Shake a Fidgeta. Určitě tady budou další díly, jinak bych asi to jako nedělal tenhle ten, nebo nedělal. Neupravoval tenhle ten kanál, tady hraje Steak, bývalý Troll Brothers. Můžete se rovnou podívat i na ty Troll Brothers videa, co tam s klukama máme. My se máme scházet tento týden, tak možná něco natočíme, ale pokud něco natočíme, hodíme to na můj hlavní kanál. Sem budu dávat tyhle ty hry a nějaký další věcičky, o kterých udělám nějaký vlog, abyste věděli. Víte co, pokud jste to ještě nevypli, tak mi se můžete psát otázky. Otázky ohledně tohohle z toho vedlejšího kanálu, pokud vás něco zajímá. A já na to natočím. Samozřejmě předpokládám, že největší otázky budou, co tady budu točit a co tady budu dělat a jestli to nemá smysl dávat na hlavní kanál a proč to nedávám na ten kanál vedlejší, který už teď mám,
Víceméně na tohle jsem odpovídal v tom Let's Play na hlavním kanále, posledním, protože tenhle se nenásledující. Proto je toto číslo 4 a ne číslo 1. Tak jo, mějte se krásně, mrkněte na další videa a uvidíme se zase příště. Ahoj.